Mein Führer, generál Sieber, podařilo se nám odhalit hvězdy záškodnického nepřátelského komanda. Šéfem týmu je kapitán Gregory Peck. Chladný a zákeřný zabiják, cílevědomý strateg. Tohle je desátý David Neven, civilu profesor chemie, genius přes výbušniny. A tady máme extrémně nebezpečného chladnokrevného zabijáka plukovníka Anthony Quina. Když jsme všichni geniové, nemůžeme neuspět. Jistě. V úterý o půlnoci posíláme na Baronským průlivem 6 torpedů. Pokud se nám nepodaří ta děla zlikvidovat, bude na dně Egejského moře o 6 lodí víc. Jsou sebevědomí a odhodlaní, mein Führer. Vůbec netuší, že britské velení už dávno odepsalo. Nemají absolutně žádnou šanci na úspěch. Signorita, let me lower my cap. Tifelete! Zavadiste! Tokajike! Ameso! Vede Steele Rockle skutečně tunel? Ano, tam nás nemůžou najít. Tady nás ale našli. Tak jdeme. Navarone je zcela v našich rukou. Na váš rozkaz, mein Führer, mý vojáci prohledají každou píď ostrova. Banditi nemají šanci uniknout. Myslíte, že tu je požární východ? Kde jsou výbušniny? A chci to slyšet okamžitě. Získali 6 nominací na Oscara a jednoho si odnesli za speciální efekty. Mein Führer, víc už nemůžu prozradit. Na zbytek si počkejte v pátek večer na Primě. Dovolte mi odejít.